V následujícím videu se podíváme na větu, která tvrdí, že řezem kuželové plochy rovinou je kuželosečka, tak jak ji známe z ohniskových definic. Toto tvrzení připisujeme obyčejně Ketteletovi a Dandelinovi, což nebyli dva černokněžníci, kteří se snažili nacpat svoji hlavu do kuželové čepice, ani dva zmrzlináři, ale byli to belgičtí, kromě jiného, matematikové. Zahraniční zdroje obyčejně mluví o tzv. Dandelinyho sférách. My se podíváme na důkaz pro řez eliptický a důkaz pro řez parabolický. Tak předpokládejme, že rovina neprochází vrcholem kuželové plochy a máme ji nastavenou tak, že odchylka roviny řezu od osy je větší než odchylka površky od osy, což nám dává pak eliptický řez. Tak celý důkaz stojí na tom, že do kuželové plochy se vepíšou sféry a body dotyku těchto sfér s rovinou řezu jsou pak ohniska. Respektive to se snažíme ukázat. Tak nejdřív se podívejme na to, jak vypadá obecný bod na křivce, která je řezem. A cílem našeho důkazu bude dokázat, že vzdálenost ME plus vzdálenost MF je konstantní, a navíc ukážeme, že je rovna délce AB. K tomu, abychom to nahlédli, budeme víckrát potřebovat jednu vlastnost. Podívejme se na bod M, který je na křivce, tedy v daném řezu. A z bodu M vidíme taky površku, tedy přímku procházející vrcholem. Tady ty dvě kružnice na těch kulových plochách jsou dotykové kružnice, tedy místa, kde se kuželová plocha dotýká kulových ploch. Vidíme, že bod M1 tedy leží na površce kužele a tedy bod M1 je bod, ve kterém máme tečnu z bodu M ke kulové ploše. Protože E má být taky nějaký bod dotyku v rovině, ve které leží bod M, tak budeme hledat další tečnu a to bude tečna MF ke kulové ploše. Tak jedno rychlé pozorování, které můžeme rovnou nahlédnout, je takové, že z bodu M budeme vidět body na kulové ploše, ve kterých se dotýkají tečny z bodu M, ve stejné vzdálenosti od bodu M. Tak to bude pro nás zásadní pozorování, které použijeme víckrát. Pojďme se na něj podívat. Je dána kulová plocha a její vnější bod. Pojďme si ukázat, že vzdálenost bodu dotyku od pevného bodu na všech tečnách je vždy stejná. To nahlédneme jednoduše z toho důvodu, že modrý a žlutý trojúhelník jsou shodné, mají společnou stranu, to je vzdálenost středu kulové plochy od daného bodu, mají společný poloměr a mají společný pravý úhel. To je z toho důvodu, že jde o tečny. Takže tyhle ty dva trojúhelníky jsou shodné podle věty S, S, U. A tedy i vzdálenost bodu dotyku od daného bodu je stejná pro všechny tečny. Vraťme se zpátky k řezu kuželové plochy. Vidíme tedy, že vzdálenost ME je stejná jako vzdálenost MM1. To ovšem platí i pro druhou kulovou plochu, a tedy MF je stejná jako M, M2.
Několikrát budeme používat to, že tady tu površku omezenou mezi rovnoběžkovými kružnicemi budeme otáčet do správné polohy. Můžeme tedy nahlédnout, když se podíváme v kolmé projekci, že délka M1, M2 je stejná jako po otočení délka, kterou jsme nazvali úsečka, kterou jsme nazvali B1, B2 nebo A1, A2. Tak podívejme se tady na výpis toho důkazu. Můžeme dále pozorovat, že vzdálenost A1, A2 teď ji rozložíme pomocí nějakých vzdáleností od ohnisk. Tak vzdálenost A1, A2 se dá složit s A1A a AA2. A můžeme si znovu povšimnout, že AA1 je vlastně tečná tady té vrchní sféře, a tedy vzdálenost AA1 bude stejná jako vzdálenost AE. To samé platí pro vzdálenost AA2, protože máme tečnu k spodní sféře, tak AA2 bude stejně dlouhá jako AF. To vidíme tady, rozložili jsme tedy A1, A2 jako AE plus AF a to samé bychom mohli udělat pro B1, B2 jako B1B plus B2, takže rozklad tady té úsečky na dvě části, odděleno bodem B a to můžeme zase přepsat na vzdálenost BB2 je BE, BF a BB1 je BE. Takže vidíme tady ty dva součty. A teď už jenom sečteme všechno, co máme na pravé straně. Tím pádem dostáváme, když to hezky přepíšeme, AE plus EB, to je jednou AB. A to samé pro AB odděleno bodem F máme po druhé AB. Takže dvakrát celá délka AB, což je ta konstantní délka, kterou bychom chtěli použít, se dá zapsat pomocí tady toho součtu. A když se podíváme o krůček výše, tak vidíme, že se to dá přepsat na vzdálenost A1 A2 plus B1 B2. Což když se podíváme ještě o kousíček výše, je vlastně dvakrát vzdálenost M1 M2, a tedy dvakrát vzdálenost bodu M od ohniska E plus bodu M od ohniska F. Takže dostáváme, že vzdálenost AB bude součet vzdáleností bodu M od bodu E a F. Což je přesně ohnisková definice elipsy, tak jak ji známe. Tím jsme dokázali, že řezem kuželové plochy rovinou je elipsa podle ohniskové definice. Taky by šlo dokázat dál, že abychom to zúplnili, tak vlastně bychom ještě měli ukázat, že pro každý bod M na tady té křivce, která splňuje danou vlastnost, zpětným chodem bychom se dostali k tomu, že pro ní platí i to, že je v dané rovině řezem kuželové plochy. Pozor, to ještě není důkaz toho, že každou elipsu lze udělat jako řez kuželové plochy. Na to bychom potřebovali něco víc. Tak, pojďme se ještě ale podívat na jednu hezkou vlastnost. A to, jak vypadají řídící přímky elipsy. Tak řídící přímky dostaneme v té konstrukci tak, že se podíváme do těch rovin rovnoběžkových kružnic. Připomínám, že to byly kružnice, ve kterých se kuželová plocha dotýkala kulové plochy. Tak proložíme rovinou a najdeme průsečnici roviny řezu a té horizontální roviny rovnoběžkové kružnice. To samé i pro tu větší sféru. Tím dostáváme dvě přímky, D1, D2. Pojďme si udělat nějaké odvození vlastnosti pro tu řídící přímku D1. Znovu využijeme to, že vzdálenost ME je stejná jako vzdálenost ME1, jako už předtím. Takže tady ta vzdálenost
z toho, že se díváme na kulovou plochu, tak do bodu dotyku je stejně daleko. Teď využijeme otočení do površky, která je tady ukázána jako M0, B1, takže M1, bod M se otáčí do bodu M0, bod M1 se po površce otáčí do bodu B1. Takže i tady ta vzdálenost M0, B1 je stejná jako původní vzdálenost ME. Teď si všimněme jednoho triku, který můžeme dosáhnout tím, že se na to podíváme zase v kolmé projekci. M0, B1 je tady k ní, vytvoříme rovnoběžku M, B1 s čarou. A sestrojíme si dva trojúhelníčky. Podíváme se na trojúhelník D, M, B1 s čarou a trojúhelník A, B, A0. Co je A0? A0 je bod A otočený tady na tu površku B, B1. A můžeme se podívat, že tady máme dva trojúhelníčky, které si budou podobné. Proč si budou podobné? No, protože máme samé rovnoběžky. Co je tady ten bod D? Bod D si můžeme všimnout, když si pootočíme celou situaci. Bod D je tedy bod, který nám ukazuje vzdálenost, který nám ukazuje úsečku MD, což je nejkratší spojnice bodu M s přímkou D1. Tu přímku nazveme řídící přímkou a nás bude právě zajímat vzdálenost bodu M od přímky D1. Takže tady vidíme úsečku, která nám ji ukazuje. Tak, MD je určitě rovnoběžná s příčkou AB. A tak, jak jsme skonstruovali, MB1 šterou je rovnoběžná s M0B1. Díváme se na to vše v horizontální rovině, takže máme trojúhelníky, které mají všechny strany rovnoběžné, A0A je tedy rovnoběžné s B1 šterou D. Tyto trojúhelníky musí být tím pádem podobné, tak a z té podobnosti budeme dál vycházet. MB1 šterou je vlastně stejná jako vzdálenost ME. To máme tady. Vzdálenost MD je vlastně naší vzdáleností MD1. A z podobnosti my chceme dát do poměru MB1 šterou k MD, bude stejné jako BA0, takže to je tady ta strana BA0, srovnáváme s MB1 šterou. A AB srovnáváme s MD. Takže tady ten poměr platí z podobnosti. My si ještě ukážeme, že BA0 je vlastně vzdálenost, kterou můžeme určit z tady té površky B1, B2, neboli z úsečky B1, B2. My už víme, že BB2 je stejné jako BF. A B1, A0, kdybychom to otočili o 180 stupňů, je stejná jako A1, A. A A1, A byla stejná jako AE, to jsme si dokazovali před chvíli. Takže dostáváme, že vzdálenost BA0 se dá napsat jako rozdíl B1, B2 minus BF minus AE. Což znamená, že to je celý tady ten, celá tady ta úsečka AB bez vzdálenosti vrchol ohnisko. Vrchol ohnisko, takže to vzdálenost těch dvou ohnisk EF. Tak když to ještě přepíšeme, tak dostáváme, že MB1 šterou ku MD je tedy ME ku MD1 jakoby přímka a to je stejné jako BA0 můžeme přepsat jako EF lomeno AB, přičemž tady to je dvakrát excentricita lomeno dvakrát délka hlavní poloosy. Když to zkrátíme, tak dostáváme číslo E lomeno A. Takže dostáváme jakousi zajímavou vlastnost.
že i vzdálenost bodu M od ohniska E v poměru k vzdálenosti bodu M od řídící přímky je taky vždycky konstantní a je dána excentricitou a délkou hlavní poloosy. Tady vidíme, že vzdálenost, kterou jsme si tady napočítali, ME ku MD1 je určitě menší než 1. To bude platit vždy pro elipsu, naopak pro parabolu platí, že ta vzdálenost, že ten podíl vzdálenosti je 1, to ovšem známe. A nebo kdyby se nám stalo, že E lomeno A je větší než 1, tak dostáváme hyperbolu. Můžeme se rovnou podívat na to, jak vypadají řídící přímky pro hyperbolu i pro jiné kuželosečky. Tak tady vidíte D1, D2 na průmětu do roviny řezu. Tak když se podíváme na další možnosti. Tak dostáváme i pro hyperbolu nějaké řídící přímky, které by zase splňovaly tady tu vlastnost. Definice kuželosiček pomocí řídící přímky a ohniska se říká apoloniovská definice kuželosičky. Tak a pojďme se ještě podívat speciálně na parabolický řez, takže si to nastavíme tak, abychom to tady hezky viděli. Tak v konstrukci nalevo tedy vidíme znovu kuželovou plochu, teď jsme nastavili rovinu řezu rovnoběžně s površkou kuželu. Podíváme se na vypsané kulové plochy. Teď máme tedy jenom jednu. A ohnisko tedy bude bodem dotyku tady té kuličky k rovině řezu. Tak to bude ohnisko té paraboly, kterou hledáme. A chtěli bychom tedy ukázat, že když si vezmeme řídící přímku, znovu stejně vytvořenou, jako v předchozím případě, takže vzdálenost nějakého bodu, vzdálenost bodu M od řídící přímky je stejná jako vzdálenost bodu M od ohniska E. Tak pojďme se na to podívat. Důkaz nebude velmi rozdílný od toho předchozího. Takže v prvním kroku se podíváme na vzdálenost ME a vlastně je jasné, že je stejná jako MM1, protože to už jsme si ukazovali v předchozím případě. Takže ME je stejná jako MM1, to je první podstatný krok. A teď se podíváme na tu řídící přímku. Takže podíváme se, že i po otočení to MM1 na površku B1 V nám zase zachová vzdálenost. Ono se to běžně ukazuje v kolmem průmětu, protože tam to je hezky vidět, že tady ta speciální úsečka je v skutečné velikosti. A když se podíváme teď rovnou v tomhle průmětu, tak bod D vlastně leží na přímce, která je kolmá k té průmětné rovině, což znamená, že jsme ji viděli jako bod, ale když to pootočíme, tak vidíme, že vzdálenost MD dostaneme pomocí tady té úsečky s bodem D. Takže ještě jednou chceme ukázat, že vzdálenost M od řídící přímky D1 je stejná jako vzdálenost bodu M od ohniska E. A tedy vzdálenost bodu M od řídící přímky je vlastně vzdálenost bodu M od bodu D. Tak my už jsme si ukázali tedy, že vzdálenost ME je stejná jako vzdálenost M0 B1.
A teď stačí si povšimnout, že zde z M0B1 a MD musí být rovnoběžky. Proč? No, protože spád té površky kuželu je stejný jako spád dané přímky. My jsme si ukázali v tom speciálním kolmém průmětu, že vidíme, jak M0B1 ve skutečné velikosti, tak i MD ve skutečné velikosti jsou tedy stejně dlouhé, jsou rovnoběžné. Kdybychom chtěli, tak si tam ještě můžeme doplnit rovnoběžník v prostoru, který tam vidíme, a je jasné, že vzdálenost M0B1 je stejná jako vzdálenost MD. Takže tím je dokázáno, že vzdálenost, protože vzdálenost MB1 je stejná jako vzdálenost ME, takže ME je stejná jako vzdálenost bodu M od přímky D1. Tak hyperbolický řez by se pak dokazoval velmi podobně jako řez eliptický, takže to už nebudeme provádět. Můžete si za domácí úkol ovšem, když nemáte co dělat, tak si můžete dokazovat Ketele-Dandelinovou větu. Ještě několik dodatků. Ketele-Dandelinová věta se dokazuje i pro řezy válcových ploch, takže ten důkaz je velmi podobný jako zase eliptický řez a je tam několik důsledků, ke kterým se používá, třeba v nějakém promítání je jasně vidět ohniska nějakých průmětů a spoustu dalších věcí, které je z toho vidět. Tak to je důkaz Ketele-Dandelinovy